Lukáš rád jezdí do práce na kole. Využívá pro svou cestu běžné ulice, na kterých jsou chodníky, a správně jezdí ve vozovce spolu s ostatními vozidly. Některá ho míjí s bezpečným odstupem, některá bohužel ne. Lukáš se v takových případech cítí velice nepříjemně, a tak místy jede raději po chodníku, kde si v některých úsecích připadá bezpečněji. I přesto, že se snaží svou jízdu přizpůsobit, není to ideální a bylo by lepší, kdyby mohl jet zase zpátky po vozovce. Aby se Lukáš nemusel na kole bát, vyznačuje město různá liniová opatření, která zlepšují vzájemné soužití cyklistů a ostatních řidičů ve vozovce a zajišťují bezproblémový průjezd. Jedním z nich je piktogramový koridor. Ten je zpravidla součástí běžného jízdního pruhu. Má pouze informativní charakter a naznačuje doporučený průjezd cyklistů, ať už v rámci samotného jízdního pruhu, nebo třeba v křižovatce. Prostorově náročnějším, ale za to mnohem bezpečnějším opatřením je ochranný jízdní pruh pro cyklisty. Ten pro Lukáše vymezuje potřebný prostor v rámci širšího jízdního pruhu tak, aby ho řidiči osobních vozidel mohli míjet s bezpečným bočním odstupem a nemuseli náhle a nečekaně vybočovat ze směru své jízdy. Pokud projíždí širší vozidlo, jako třeba autobus, počítá se zpravidla s tím, že do ochranného pruhu také částečně zasahuje. Zdánlivě podobným opatřením je vyhrazený pruh pro cyklisty. Od předchozího opatření se liší tím, že je navíc označený svislým dopravním značením a žádné z motorových vozidel do něj nesmí až na výjimky vjet, ani do něj jinak zasahovat. Jedná se o nejbezpečnější, ale zároveň také o prostorově nejnáročnější řešení, na které bohužel ne všude zbývá místo. Ať už jezdíte na kole jako Lukáš, nebo sedíte za volantem, buďte k sobě ohleduplní a dojeďte do cíle své cesty bezpečně.